What's up, vidíte u dalšího videa, dneska jsme zase v GTA Online a podíváme se na nějaká nová auta, která byla přidána v letním updateu. Otevřeme si proto náš telefon, podíváme se první do Legendary Motorsport, kde byly přidaný nějaký nový věci. Všechny jsou označeny jako Summer Special, takže máme tady nějaký formule, jednu, druhou, třetí, ne, to bylo kasino. Takže tady máme dvě nové formule, které jsme vlastně zkoušeli podle mě ve chvíli, kdy jsme jezdili s Gamerem v tom minulém videu, pokud jste ho neviděli, doporučuji se na něj podívat. Máme tady něco zajímavého, co nemám nejmenší tušení, co je v reálu, ale vypadá to hustě. 2 miliony 310 tisíc! OK, to je dost drahý, to je dost drahý auto. Yes, a máme tady novou korvetu, nebo respektive, máme tady Conquet D10, což je podle mě stejně inspirovaná korveta C8. Což je hrozně hezký auto, který se mi strašně líbí v reálu. Když vyšlo, tak jsem si s ním nebyl úplně jistý, jestli se mi líbí nebo ne. Ale těším se, až takový auto uvidím v reálu. Každopádně zatím se ho můžeme koupit aspoň tady v GTAčku. Pošleme si ho do garáže, do podzemní garáže v našem klubu. A podíváme se mezi tím, co tu máme dál. Takže telefon a dáme si San Andreas Super Autos. A co pak tady máme? Tohle vypadá jako Mitsubishi Eclipse. Že jo? Že to je jako Mitsubishi Eclipse. OK, koupíme si ho taky, koupíme si ho taky. 1 800 000. Utrácíme dost, ale tak jako, hej, tohle auto bylo v rychle a zběsile. A chtěl bych asi vidět v obě. A co tu máme dál? Sandra Superautos. Vypadá to, že jsem přidal Golfa starýho, já nevím, tady jednička, dvojka. V Golfech se až tak nevyznám, můžete mi to napsat do komentářů. Píč, vole. 378 tisíc. To je férový. Joha, to je Beater Dux. To je prostě jako zničený Dux. Je to taky součástí Summer Speciálu. OK, 370 tisíc, to není tak špatný. A tohle to všechno už známe. Že jsme si ho koupili. Bude mít možná nějaký zajímavý tuning. Kdybyste chtěli vidět, jak tuním tohle auto, dejte na tohle video like a když bude mít dost lajků, zkusíme to v příštím videu. Tak jo, jdeme si sednout do nějakého z našich aut v té základní garáži. A jedeme do naší klubové garáže. Sedneme tady do toho Lamba. Oh yes, tohle je moje hrozně oblíbený auto. Já vím, není nejrychlejší. Není nejrychlejší, už jsme se o tom bavili. Ale je... Co se tu děje? Co se tu děje? Já nemůžu vyjet ven. Já nemůžu vyjet ven, opravdu. Vážně se mi tohle stalo? Podívejte se, co se stalo. Pojď. Wow! Dobrý, jsme v klidu, jsem rád, že GTAčko bylo zdarma a teď je ještě líp zabezpečený proti hackerům. No nic, musíme tady ukrást nějaký jiný stylový autíčko a tady to miníčko bez střechy, to vypadá jako to, co potřebujeme. Dobrý, jedem pryč, naštěstí jsme na solo sešně, což nechápu, jakým způsobem to nemůžeme mít. Jakoby vrtule od hackera, ale možná se nám to akorát nerefreshlo od té doby, co jsme hráli klasický GTAčko. Každopádně jedem do našeho klubu, kde se podíváme na naše nový autíčka. No jo, podívejte se na to, v téhle zelený nevypadá ani tak špatně a poslouží nám podobně jako Lambo. Prostě, aby jsme dokázali dojet do... Vážně se mi tady budeš plíst, poslouží nám úplně stejně jako to oranžový Lambo. Prostě s tím dojedeme do naší garáže, kde se můžeme podívat na korvetu, na kterou se fakt těším. Jakože... jsem rád, že ji přijali do GTAčka. Nebudu lhát. 5 minutes later. Basement level 3. A naše nový autíčka. Oh yes! Podívejte se na to! Ta korveta vypadá hodně reálně, jakože... Designově to hodně okopírovali, každopádně vypadá fakt dobře a nemůžu se dočkat, až na ní dáme nějaký super tuning a ten Eclipse, dobrý, pěkný autíčko, moc pěkný. Dobrá, tak jo, sedáme první do korvety a jdeme udělat nějaký tuning, jdeme zjistit, jak se vlastně ovládá a tak dále. Ok, je to trochu těžší auto, nemá to takovou akceleraci, jak to vypadá, přitom v reálu by to mělo být fakt rychlý, náho na zadek, takže hodně klouzavý. Moment, v reálu se dá sundat střecha. Ne? Ó, to je škoda.
No nic, tak jdem vylepšovat. Podívejte se na to, vypadá fakt nádherně, ještě v té červený. Je to takový trochu fejkový Ferrari, co si budem. Ale vypadá brutálně, vypadá fakt jako brutálně. Jdem vylepšovat. Co top speed, zatím nic moc, ale to bude taky z toho důvodu, že jsme zvyklí na super rychlý auta. Tady v GTAčku, to byla dost efektní otočka, 100% jsem to udělal schválně, ale jedem s tím zajet do tady LSCčka, aby jsme zjistili, jak moc to můžeme vylepšit. Jsem zvědavej. And Jimmy two times, who got that nickname because he said everything twice, like... I'm gonna go get the papers. Takže, nárazník, můžeme tomu dát lepší nárazník. Uho, s lipem, jasně, hodně brutální lipo. Ještě s těmahle věcma na boku, já nevím, jak to nazývat, malý křidílka, výstupky, cokoliv. Racing splitter, ok, ten vypadá hodně dobře, hodně agresivně. Wow, full splitter kit, z toho uděláme úplnou šílenost, jako, mně se upřímně to auto líbí takhle v základu, ale musíme na to něco přidat. Dal bych rád tady ten racing splitter, ten je takovej nejdecentnější, když je fakt brutální. Co zadek? Jasně, nějaký div dozadu, chápu. Tady ty křidílka, tam nepotřebujeme dávat. Tunerský difuzér, anebo tunerský. Jako, dal bych tam možná tady ten závodní, který to trochu sníží. Nic brutálního. Motor, 100% ho vylepšíme na maximum. Výfuky. OK, tohle se nám kompletně mění zadek. Možná tam nebude muset dávat ani ten difuzor. OK, tohle je základ. Takhle se to dá upravit. Takhle se to dá upravit, jako, dále tam tady ten nejbrutálnější, asi jo, co? Ten vypadá dobře a tím pádem my tam nemusíme dávat ani ten zadní nárazník, protože to vypadá prostě dobře už takhle. Takže to dáme do stoku, dáme tam grill, jiný grill, ok. Můžeme to jasně, lakování v jiný barvě, nebo to může být karbonový, chápu. Já jsem asi v pohodě s tím to nechat karbonový, aby to bylo takhle jako pořád decentní. Polep, jasný, mám tady nějaký polepy na to, ten pruh na tom nevypadá vůbec špatně. I ty dva pruhy na tom nevypadá vůbec špatně. OK, Amerika, chápu, velká Amerika. Cože? OK, dobrý, tak tohle je brutální. Hele, já si myslím, že máme jasno, tohle je fakt hustý. Paint party vypadá jako naše barva, kterou si sem dáme. Dáme si samozřejmě černou, naši SPZ-ku, klasika. No a barvu si bude muset dát nějakou jako nevýraznou, aby to s tím šlo, takže třeba černou. Yes, černá, to bude nádherně doplňovat. Doufám, že jsem tam dal černou, možná jsem tam nedal černou, ale nějakou tmavou, ale to nevadí. Vypadá to na tom dobře, střecha. Můžeme si sundat střechu, no jasně, nejde to sice přes háčko nebo géčko, nebo čím se sundává střecha v GTAčku, ale tohle auto je i v reálu targa, což znamená, že si tu střechu můžete sundat. Nice, sundáme si ji, já bych ji klidně sundal, jakože velká stylovečka. Jo, vlastně můžeme tam dát i sání na střechu, který nedává moc velký smysl, i když jako má to motor vzadu, takže teoreticky by to šlo, ale nevynikne to tam. Máme tady ještě boční lišty, můžeme to trochu snížit, nejsem vůbec proti, trochu to snížíme. Spoiler, OK, pořádný spoiler, ještě větší spoiler, gigantický spoiler, ne, musíme zůstat při zemi. Jako tohle teoreticky ještě furt nevypadá špatně, vypadá to špatně, ale křídlo tam dát musíme to auto aspoň trošku zničit. Dáme tam tohle, dáme tam street wing. Možná bychom mohli dát ještě nějaký kola, aby jsme to vylepšili k dokonalosti. Podívejte se na to! O můj bože, co jsme to udělali? Podívejte se na to, kola, potřebujeme kola. Ještě to není hotový výsledek. My tam můžeme dát ještě sunstrip. Chápu, aby z toho bylo ještě méně vidět, to je nice. Snížíme to, 100% to snížíme. Převodovku dáme závodní, samozřejmě turbo, ano, na tyhle věci nesmíme zapomínat. A kola. Chceme nějaký, co je street, to je něco novýho? Ne, to tam 100% nehodí. High-end, 100% nějaký high-end kola tam potřebujeme. Nějaký, který se nám tam budou hodit. Tyhle nevypadají vůbec zle, a když je dáme do barvy, dal bych je do černý.
Černá s tím půjde nejvíc. Máme fakt hodně strakatý auto a byla by blbost to dávat do čehokoliv jiného. Takže černá, 100% černá. Můžeme dát lepší tire design, jasně, můžeme tam dát tady stickery, ale to už asi je moc strakatý. A možná bych to trochu zvednul, takhle. Musí to být pořád decentní. A pojďme se podívat na náš výsledek na světle. Ok, přísám, že si někdy v životě koupím korvetu, tak nebude vypadat takhle, ale podívejte se na tu krásu. Je to hodně strakatý. Je to hodně strakatý, jakože extrémně, ale podívejte se z první osoby. Škoda, že nejde upravit trochu interiér, za sebou máme motor, ok. A teď by to auto mělo být o něco použitelnější. Jdem to vyzkoušet. Nejde to vůbec zle, jak to zatáčí. Klouže se to. Hodně se to klouže. Je to pořád dělaný jako Amerika. Je to pořád dělaný jako Amerika. Ale nejde to jako maslo, když dám mezerník a Včka, se to nepostaví na zadní, ne? Ne, dobrý. Je to auto na výkon. Je to auto na výkon a... Já musím říct, že mi to asi úplně nevadí. Možná by se mi to auto líbilo, kdyby jsme mu nedali žádný ten body kit, možná ani kdyby jsme mu nedali to křídlo, ale zkusili jsme se, jak šílený to dokáže být, ok? Podívejte se na to, podívejte se na to. Fuh. No, myslím si, že máme další šílený auto do sbírky. Já s tím samozřejmě zajedu i tady do našeho klubu, kde máme garáže, který používáme na parkování všech našich aut, protože z nějakého důvodu prostě náš klub má nejvíc garážových míst, proto to je moje nejoblíbenější nemovitost v téhle hře, i když ho vlastně vůbec nepoužíváme. Ale zajímalo by mě, jak dokážeme vylepšit tady ten Eclipse. Fajn, máme tady venku tohle auto a není to vůbec špatný. Na to, že to je o dost starší auto, mám pocit, že to dokonce bude náhon napředek. Počkat, je to v téhle hře náhon napředek? Tady v té hře to má náhon na zadek, ale... Možná se pletu, ale já mám pocit, že v reálu auto, kterým to je inspirovaný, má náhon napředek. Ale můžete mě opravit v komentářích. Aspoň budu chytřejší. A tohle auto už v základu není vůbec špatný. Je trochu nedotáčivý. Je trochu nedotáčivý. Ale na to, že je v stoku, to není vůbec špatný. No a my se z něj pokusíme udělat extrémně vytuněný auto. OK? Extrémně vytuněný auto. Tak jo, co si můžeme udělat? Trošku jsme ho škrábli, trochu neznatelně, nikdo z toho nevšimne. Tak jo, a je mi jasný, že tady bude hodně vizuálních triků. Začneme tím, že se tam dáme prostě závodní brzdy. To potřebujeme. Nárazníky. Oh yes, a už začínáme, tady bude hodně tuningu, jako hodně. Můžeme udělat krásně čistý předek, jenom tak jako, aby to bylo clean. Můžeme tady sundat i tohle. OK, tady se vracíme do tuningu z roku 2006. To nevím, jestli se mi úplně líbí, takhle přesně si představili podle mě budoucnost v roku 2006. Máme tady ještě šílenější nárazník, Závodní nárazník, ten vypadá vůbec zle. Basking Shark Bumper, OK, ten stojí už ještě víc. Racing Alt Bumper, nevím, jaký je rozdíl tady v tom. Jo, ten je možná ještě hezčí. OK, tenhle ten je dobrý, ten bych si vzal. OK, stok s difuzorem. Stok s velkým difuzorem, to je jakože, to není, to je fakt velký difuzor, jakože fakt velký. Nebo street, jasně, a postupně tam budou i s difuzorama a tak dále a tak dále. Co tady máme nejlepšího? Racing s difuzorem. Já předpokládám, že ty výfuky taky něco změní. Každopádně já nevím, který se mi tam líbí nejvíc. Mně ty difuzory do toho nějak úplně nesedí. Samozřejmě, že to je kvůli výfukům. Samozřejmě, že to je kvůli výfukům, abyste tam mohli vejít tyhle majestátní trubky. Dvojitý titanový výfuky. Jestli, já chápu. My to chceme ale, aby to bylo na obou stranách, takže dáme tam to největší, co tam jde. Yes. Přední sedačky. Oh yes, my můžeme měnit sedačky. OK, dáme streetový sedačky, protože mají tyhle zelený pásy. Společně s roll cage, to se mi líbí. Kapota, 100% tady bude karbonová, to je úplně jasný, to jsme tak nějak věděli, ale tady dáme, já bych asi nedával úplně nutně karbonovou, jaká je poslední, to je tahle, to nevypadá úplně tak zle, jenom ty průduchy, co tohle, street hood, jo, to je jenom takovýhle jako prolist trochu jiný, uděláme to auto čistý, ok, uděláme to auto čistý, mezi tím, co on zapřál obrovský výfuky do zádu, samozřejmě, světla, dáme tam xenony, asi můžem, tady k tomu by se hodily neony, já vím, že jako tady k tomu se hodí neony, že jsi to v té době dělal, no? Takže bychom je tam asi měli dát, barvu,
Jako zelená, uděláme to celý zelený, uděláme to bílý. Dal bych to bílý, to bude jako simple. To bude simple. OK. Polep. OK, dobře. No jasně, že to je tím inspirovaný. Podívejte se na to, podívejte se na ten polep. Doufám, že vám to přeostří. Pokud vám to přeostřilo, tak vidíte ten modrý polep, který je z boku. A je to inspirovaný právě rychle a zbesile. Hele, víte co? Možná z toho můžu... OK, tohle to je... toho se mi teda vůbec nelíbí, to bych tam nedával určitě. Hej, a ta s tou nači kurai no toši no onna no ko wa minna o činčin daisuki desu. Já inspirujem se tím. Dáme si tam prostě, oh, ono se ještě jmenuje, Almost Had You. Nice, to je prostě ta legendární scéna z Rychlá a zběsile, kde ten týpek řekne, že skoro jsem tě měl. What are you smiling about? Dude, I almost had you. You almost had me? Hele, je to rok 2006, dáme tam i tady tu věc, i když to je úplně zbytečný. Skirts, jasně, můžeme dát nějakou lištu na bok, ale to se mi nelíbí. Splitter, dal bych tam lipo. Karbonový basic lipo vypadá dobře. OK, beru zpět. Karbonový basic lipo, ale tady s tím intercoolerem. Spoiler. Jestli, že tam dáváme ten největší, jakoby tady u toho se nemůžete ani ptát, tady dáváme prostě největší. Ne, beru zpět. Myslel jsem, že tady jsou menší, největší. Jak bylo to velký, jak ten spoiler, který byl v tom filmu byl velký, jakoby byl velký, ale ne takhle, to bylo asi takovejhle. Yes, to bylo takovejhle, dobrý, uděláme to auto kompletně inspirovaný, dáme dopředu sunstrip, OK, to asi k tomu patří, trochu to snížíme, ale ne moc. Kapotu teda dáme do karbonu, aby to vypadalo úplně stejně jako auto z Rychlá a zběsile. Jdeme vyzkoušet. Nice. Tak jo, tak jak jede? OK, to je rychlejší než ta Corvetta. Tohle auto je rychlejší než ta Corvetta. 100%. To jako úplně letí. To je fakt rychlý. Viděli jste to, on čekal a až ve chvíli, kdy viděl, že se blížíme, tak se prostě rozjel. OK, tohle auto je 100% rychlejší než ta Corvetta. Dá s tím driftovat. Ne úplně optimálně, ale funguje to. Co interiér? Yes! Karbonovej sportovní volán. No jo, tohle je dobrý. Ještě jak nám jdou plameny z těch výfuků, vidíte to? Dobrý, no tak jo, jdeme ho uklidit do garáže a jdeme se podívat na naše auta hned vedle sebe a vy mi řeknete, který z nich se vám líbí víc. Můžete mi to vlastně rovnou napsat do komentářů, protože právě teď z něj vystoupíme a podíváme se na obě dvě. Tak co, jaký tuning se vám líbí víc? Je to to zelený Mitsubishi, anebo ta Corvetta, která je vpravo. Dejte mi vědět dolů do komentářů, tohle je dneska úplně všechno. Díky, že jste koukali, pokud vás to bavilo a chtěli byste víc obsahu z GTAčka, dejte like na tohle video, do komentářů mi napište, který z aut se vám líbí víc a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau! Get down, baby. Do that funky, dunk it, bunk it, dunk.